Dneska se podíváme na děsivý souboj Huggyho Wuggyho proti mami Longlegs. Děkuju kanálu Horror Skunks za tohle úžasný video. OK, máme tady týpka, který je někde uvězněný, úplně křičí. A jde tam mami Longlegs a říká, že za to Huggy Wuggy zaplatí. Co se tam jako děje? Kdo ho tam takhle uvěznil? To jako, on se tam uvěznil sám, no to asi nejspíš ne. Někdo ho tam musel uvěznit. Co ten týpek špatnýho udělal, že ho tam takhle drží? Chápu to tak, že ho tam uvěznil Huggy Wuggy. A mami Longlegs se chce pomstit. Každopádně, proč by to Huggy Wuggy dělal? Já chápu, že je zlej, ale proč by takhle někoho uvězňoval? Fakt tohle moc nechápu, ale animace zatím je dost crazy, jo? Hned takovejhle začátek, to jsem nečekal. Oni po sobě křičí. Ten týpek je úplně vyděšený. A co se stane? Co se stalo? Proč se to jednou přeplo o 10 minut dopředu? A je tam nějaký týpek, co nese pizzu. Mě zajímalo, co se stalo. A ne, jak si jdou dát pizzu. To si jako ten Huggy Wuggy objednal pizzu, když nad tím teď tak přemýšlím. Jako Huggy Wuggy asi má rád pizzu. Vím, že pizza byla ve FNAFku, ale asi i v Poppy Playtime mají rádi pizzu, nevím. Zatím to tak vypadá. Koukejte se, tohle bylo 10 minut předtím, než to jsme právě viděli. Nějaký týpek nese pizzu. Tam je ruka mami Longlegs. Nese pizzu pro Huggyho Wuggyho. OK. On ho nemůže najít. Jako musí to být dost divný pocit nést pizzu někam do hračkářství, kde prostě nikdo není. Jsou tam otevřený dveře. On si té ruky mami Longlegs naštěstí nevšiml, jo. Kdyby si ji všiml, tak by asi začal zdrát, jo. Nevšiml si ji, takže je v klidu. A prostě tam chodí po hračkářství a nese někomu pizzu takhle v noci, jo. Už tohle je samo o sobě dost sas, že si někdo prostě v noci objednal pizzu do hračkářství. Jo, už tohle, kdybych byl ten poslíček, co nese pizzu, by mi přišlo trošku divný. Ne nějak mega moc, ale trošku jo. Ještě když je tam takhle děsivý lidi, koukejte se na to. Mami Longlegs! Koukněte se lidi, jak se tam prostě vysunula z vrchu, to je mega divný. A ona říká, že konečně dorazil a že nastal čas jít hrát. Oh, kámo, hned za tebou je Huggy Wuggy, hned za tebou. Tak něco dělaj, otoč se a zdrhej, nebo jakože tohle není vůbec dobrý, když tam je Huggy Wuggy. Chápu, kdyby tam byl kdokoliv jiný, ale Huggy? Všichni dobře víte, jaký je Huggy Wuggy zlej a co mu možná udělá. Koukněte se, jak ten týpek ani moc netuší, on prostě jako je trošku v šoku. Ale jsou to, že uvidí za ním takovýhle obřího Huggyho Wuggyho, tak bude mega vyděšený a začne podle mě řvát. Ona říká, že konečně dorazil, že si mají hrát. OK, už to vidí. Oh, můj bože. On ho ten Huggy Wuggy asi omráčil, když je teď už rovnou takhle spoutaný, což mi přijde dost špatný, jako ze strany Huggyho Wuggyho takhle omráčit prostě poslíčka. Vy si objednáte pizzu, on vám ji včas teplou donese a vy se mu pomstíte tak, že ho svážete a zmlátíte. To si děláte srandu? Tohle Huggy je zlej, ale až takhle zlej to přehnal. Koukejte se, prostě donesl pizzu a... Za to je takhle svázaný. Konečně je vzhůru, takže oni ho omráčili. A chtějí si s ním hrát? Co ten Huggy dělá? On mu otrhnul náplast. A ten týpek se ptá, co od něj chtějí. Jako lidi, já nevím, co bych dělal, kdybych byl takhle svázaný. Ruce za zádama v provazech. A na mě by se koukal Huggy Wuggy. A mami Longlegs úplně zblízka. Já bych nemohl nic dělat a říkali by mi, že si se mnou chtějí hrát. A já bych věděl, co je to za postavy, jo, že to jsou děsivý postavy. Tak já nevím, já bych asi nejradši usnul prostě a doufal jsem, že je to sen, ze kterého se proberu, protože Huggy Wuggy, když vás má takhle v područí, tak to neskončí dobře, lidi. Koukejte se, on se ptá pořád, co od něj chce. Oni prej diskutovali s Huggy Wuggym. Kde je víc roztomilá hračka a on to bude posuzovat? OK, tak tohle je dost zajímavá challenge, nebo hra, nebo nevím, jak to nazvat, prostě, že ona a Huggy Wuggy se vsadili, kde je víc roztomilej. No, za mě asi vyhrává Huggy Wuggy, lidi, jo, přijde mi roztomilejší než mami Longlegs, ale je zase zlejší. Uvidíme, jak rozhodne, na to jsem zvědavej. A on říká, že neví nic o roztomilých hračkách, že prej není dítě. A oni mu říkají, že má říct, kdo z nich je roztomilejší. On vůbec neví, ten týpek. Koukněte se, tenhle Huggy Wuggy je fakt hodně roztomilý. Jako tady, tenhle je nějaký lesklej. To je nějaká novější verze. A fakt se mi líbí, jak je udělaný. Každopádně to nic nemění na tom, že je zlej. A ona říká mami Longlegs, že jinak. Jinak to dopadne špatně. Ona jde první. Má klobouk a ptá se, jestli je to hezký. Ten klobouk je hezký. Wow. Tom týpkovi se to líbí? Lidi, neříká, že se mu to líbí jenom proto, aby mu neublížili. Jako řekněme si pravdu, já si myslím, že on odkýve všechno jenom proto, aby ho pustili, protože já na jeho místě bych udělal to stejný. Já bych nediskutoval, mami Longlegs, tenhle klobouk se mi nelíbí, zvolil bych jiné. Já bych prostě řekl, jo, mami Longlegs, moc ti to sluší, protože bych nechtěl, aby mi ublížila. Je tady Huggy? On má 4 oči? Koukněte se na něj, lidi. Tohle to je fakt creepy, tohle je fakt creepy. Jak ty má ty sliny v zubech a 4 oči, jinak je to prostě klasický Huggy, ale jo, 1, 2.
dva, tři, čtyři oči. What? To nechápu. On neví vůbec, co to má být. Mami ho ale odstrčila, protože ještě není na řadě. A ptá se, kdo je vítěz? A on říká, že je vítěz ona? On říká, že se nemůže rozhodnout. Ona si jde pro nějaký jiný oblek. Lidi, ten týpek nechce totiž ani jednoho urazit, protože kdyby řekl, jo, Hagi, vypadáš líp, tak se mami Longlegs naštve. A asi víte, jak to dopadne, jo? Dopadne to tak, že no, prostě asi zmlátí, roztrhá, sežere, cokoliv. A kdyby řekl, jo, mami Longlegs, to by to fakt sluší, vypadáš líp než Hagi, tak by to dopadlo tak, že by se Hagi Wagi zase naštval. A roztrhal by ho Hagi Wagi, no ten byl sežral, ten je ještě drsnější než mami Longlegs. Takže v obou případech, ať už řekne cokoliv, tak žádná odpověď prakticky není správná, takže musí balancovat na hraně. To jsem se jak se z tohle dostane. On se ptá, jestli si čistil zuby, jo, Hagi mu asi smrdí z pusy. On mu zalepil pusu. Mami Longlegs se ptá, jestli vyhrává. OK, on toho Hagiho naštval. Lidi, pokud vás takhle Hagi Wagi někdy chytne, tak se opovažte mu říct, jestli si umývá zuby, jo, protože očividně mu asi smrdí z pusy. Ale když se na to zeptáte, tak reaguje dost přehnaně. Nemusí to dopadnout vůbec dobře. Takže taková rada do života, neptejte se Hagiho Wagiho, jestli si umývá zuby, jasný? Koukněte se, jak je naštvaný. A mami Longlegs pořád se slyšet, že vyhrála. Koukněte se na toho Hagiho, jak je naštvaný. Počkat, jemu se podařilo rozvázat ruce? Co se tam teď děje? Teď je to tam nějaký mega napjatý. Ten týpek se snaží z toho dostat ven a Hagi Wagi a mami Longlegs jdou bojovat proti sobě? Vypadá to tak jako, mně přijde, že Hagi Wagi ho naštvalo to, že řekl, že mu smrdí z pusy a ta mami Longlegs je prostě asi naštvaná, protože nechce říct, že vyhrála. Každopádně, proč tohle dělají? Nebo neříkejte mi, že ho sežerou, to si nezaslouží. Koukněte se, oni běží k něm, on spadl. Jemu se podařilo rozvázat ten pro vás. Teď má jedinečnou možnost na to utéct. Každopádně utéct, když vás nahání Hagi Wagi. A mami Longlegs není zrovna nejlehčí, co si budem. Jsou to fakt obří monstra. Takže uvidíme, jestli se mu to povede nebo ne. Moc nevím. Doufám, že jo, jako, ale teď je to fakt napínavý, lidi. Koukněte se, leží na zemi, dá si pryč ten igel, nebo tu pásku a zdrhá. Zdrhej, kámo, jen tak dál. Nezastavuj se, neohlížej se, prostě utíkej kupředu, pryč z toho hraškářství. Ať tě žádný mami Longlegs ani ta žádná mami Longlegs ani žádný Hagi Wagi nechytne. OK, zdrhá. Říká, že odsaď musí vypadnout. Mami Longlegs se směje? Co se děje? On neví, kam má jít? To hračkářství je asi strašně velký, takže on je docela ztracený a neví, kam má zdrhat, což je velký problém, lidi, jo. Vemte si, že jste prostě v takové budově a vy nevíte, kam máte zdrhat a s váma. Je tam Mami Longlegs a Hagi Wagi, což, jak jsem říkal, jsou dost creepy postavy, že ten týpek se prostě asi snaží někde schovat. Čeká, než bude den, protože přes den tam podle mě přijdou lidi, ne? Takže to bude asi dobrý, ale musí počkat ještě několik hodin. Myslíte si, že ho nenajdou? Nevím, fakt nevím, já si myslím, že spíš jo. Kam zdrhá, kam běží? Oh, what? Počkat, ne, já jsem viděl špatně, ne? Já jsem viděl špatně, koukejte se. To je prostě mami Longlegs a ona drží hlavu Hagiho Wagiho a směje se. Ona mu jako tu čtyřokou hlavu utrhla a tělo mu sežrala, nebo co udělala s jeho tělem mami Longlegs? Tohle bych od tebe fakt nečekal. Co udělala, co bude teď? Ten týpek je úplně vyděšený. Jako když už je mami Longlegs schopná sežrat svého kámoše Hagiho Wagiho, tak co je schopná udělat s člověkem, který ho prakticky ani nezná a jenom jí donesl pizzu? Já si myslím, že ona ho teď půjde chytit a dopadne to tak, že mu taky asi utrhne hlavu a spojí s tou hlavou Hagiho Wagiho a vznikne pizza delivery Hagi Wagi. Ne, teď si dělám srandu, lidi, to asi nevznikne, ale fakt jsem zvědavý, co mu udělá, jako tohle je fakt děsivý. Ten týpek je úplně vyděšený, jak křičí, ne, ona se blíží, kámo, rychle, otoč se a zdrhej, vůbec se s ní nevybavuj, prostě se otoč a zdrhej, jo, s mami Longlegs se nedá vyjednávat, jo, jediný, co můžeš udělat, je se otočit a vypadnout, jinak to nedopadne dobře, kámo, to ti garantuju, otoč se a zdrhej, mami Longlegs ti jde taky utrhnout hlavu. Koukněte se, jak je naštvaná, lidi, ten její výraz normálně je šťastná, ale tady je fakt mega naštvaná, to můžete vidět, a říká, že teď je na řadě on a směje se. No, jdeme to pustit, o můj bože. Oh, ona mu fakt sežrala hlavu, to si děláte srandu, ne? Tohle bylo opravdu děsivý, klikněte dole na tlačítko lajku a mrkněte se v popisku na můj merch.